O posledním dubnovém víkendu se Farma 203 stala českým centrem cuttingu. V Mořině nedaleko Prahy se totiž uskutečnil první ročník westernové jezdecké show Spring Cutting 2018. Je to věc, která je na českém území poměrně vzácná. Myslím, že tady uvidíme podobné akce 2-3 za rok. Nicméně v Evropě je ten sport relativně rozšířen. Asi se dá říct, že nejvíc dneska a nejvyšší úroveň dneska je v Itálii, částečně ve Francii a v Německu, ale Itálie je nepochybně jaksi evropská meka cuttingu. Je tam určitě nejvíc aktivních trenérů a nejvíc kvalitních koní. A je to o tom, že vlastně my předvádíme rozhodčímu, co naše koně umějí. Cutting je jedním z westernových sportů a jedinečná jezdecká disciplína, která pochází ze Spojených států amerických. Vznikl jako přímý obraz rančerské práce. Na ranči vždycky bylo potřeba ze stáda dobytka, zpravidla telat, jedno to tele oddělit, anglicky vykatovat, za účelem ošetření, značkování, prodeje, čeho si umíte představit. A stádo dobytka je věc plachá a oddělit z ní jeden kus není jednoduchá práce. A cuttingový kůň byl vždycky nejlepší kůň, který na ranči byl. To tele začne být tak rychlé a tak pohyblivé, že zpravidla není v silách jako jezdce, aby on četl ty pohyby té krávy, aby ten jezdec si rozmyslel, co bude dělat, předal tu informaci tomu koni a ten kůň dělal, co má. Ten kůň v takovémhle případě musí do značné míry být schopen tuhle práci udělat za vás. To znamená, on musí mít, říká se tomu cow sense, neboli prostě cit pro tu krávu. On musí být schopen číst tu krávu, to znamená předpokládat, kdy ta kráva se zastaví, kdy ta kráva se otočí a musí se, a tam už potom nastupuje pomoc tréninku, musí se naučit s tou krávou zastavit, s tou krávou se otočit, tak, aby prostě kdykoliv se ta kráva podívá směrem ke stádu, tak aby neviděla stádo, ale viděla toho koně, který tam stojí. To je vlastně celé, že ta kráva funguje velice přirozeně. Ta kráva funguje tak, nebo se chová tak, že když vidí před sebou překážku, tak do ní nejde. Na cutting se tradičně používá plemeno Quarter Horse, které se začalo chovat již na počátku 17. století. Což je plemeno, které vzniklo svým způsobem uměle vlastně zpětnou domestikací amerických koní. Vedle Quarter Horseů se občas vidíte American Paint Horse, což je do jisté míry podobné plemeno, akorát vzhledově vypadá jinak, trošku jako kráva. Potom občas vidíte plemeno Appaloosa, ale to je velmi zřídka. Prostě většinou se na cutting používá Quarter Horse, i když žádná pravidla neříkají, že to tak musí být. Důležité také je vybrat správný dobytek. Nejraději máme jalovice mladé, měl by to být dobytek, který má 200, 300, 400 kg, spíš 300, 400 kg hmotnosti. Než může show začít, je potřeba nejprve provést takzvané usazení dobytka, což je u cuttingu zásadní. Na začátku každého kola je potřeba zaprvé ty krávy vyměnit. My nemůžeme dlouho předvádět ty koně na stejných kravách, celé by to přestalo fungovat. Takže potřebujeme to, čemu říkáme čerstvé krávy, to znamená krávy, které pokud možno v ideálním případě měly minimální styk s civilizací, což je mimo Texas těžko zaříditelné, ale rozhodně dáváme třeba přednost, když můžeme si vybírat kravám z pastviny, než kravám, které byly chovaný někde ve chlívě. Usazení stáda trvá 20-30 minut, je na to spousta různých způsobů, ale v zásadě je to o tom, že je potřeba to stádo prostě připravit na tu soutěž, je potřeba ho připravit tak, aby to stádo bylo vlastně v pohodě. Show se pořádají podle pravidel National Cutting Horse Association. Ten sport je podle mého názoru velice inteligentně postaven na tom, že od sebe zaprvé odděluje profesionály a neprofesionály, ale za druhé, což považuji za velkou raritu, umožňuje těm neprofesionálům závodit i na poměrně hodně vysoké úrovni, ne proti těm profesionálům, ale spolu s nimi. Není možné vypsat závod, kde by nebyly přinejmenším 2 třídy. Jedna musí být open, což je z jedného pohledu pro každého, ale z druhého pohledu spíše pro profesionály. A potom tam musí být třída non-pro, což je třída, která je vyhrazena vlastníkům koní v první řadě. První atribut toho, abyste se mohl účastnit non-pro třídy nebo non-pro show, tak musíte vlastnit koně a druhý atribut je, že nesmíte být profesionální jezdec.
Na farmě 203 se ale nepořádají jen show, nýbrž také chovají koně i dobytek. My jsme měli svýho času asi 25 svých koní. Teď jsme to jako zredukovali, nechali jsme si ty nejkvalitnější klisny, nechali jsme si 2 hřebce, teď máme dohromady 10 koní, z toho jsou jakoby chovný stádo, koně v tréninku a hříbata. Kromě cuttingových koní, který tady chováme už jako asi 20 let, tak jsme si pořídili ještě Texas Longhorn. Ty Texas Longhorn máme vlastně jakoby ikonu toho, že to k tím koním patří. Na druhou stranu s tím plemenem Texas Longhorn křížíme i mastný krávy, třeba Simmental hlavně, který potom ty jejich potomky, hlavně dcery, jakoby jalovičky, používáme na trénink, protože mají jiný svaly a vydrží víc a taky to maso je zajímavý, protože to maso se vyznačuje tím, že je bez cholesterolu a bez tuku. Pavel Mališ je, co se týká cuttingu v Česku, průkopníkem a stál u počátku tohoto sportu u nás. To je pravda, no, mám to moje číslo toho NCAJ, jakoby člena, je jako nejstarší. Začátky byly jako všechno, no, prostě jsme se v tom zhlídli a šli jsme do toho prostě celým srdcem a stalo se nám to pod kůži a děláme to prostě hlava nehlava, jak se dá. V minulosti Pavel Mališ také sbíral zkušenosti ve Spojených státech amerických. Jsem byl v Americe na tréninku asi 20krát. Dá se říct, že od roku 2006 do roku 2009 jsem tam měl 5 koní v tréninku. Jsem tam závodil, takže jsem se učil od těch, dalo by se říct, nejlepších. Show v Mořině si samozřejmě nemohl nechat ujít prezident for NCHA Anton Kondela. V rámci asociácie 4 NCHA združujeme 50 ľudí vlastne. A združujeme krajiny ako sú Česko, Slovensko, Maďarsko a Poľsko. Máme členov odtiaľ, plus ešte členov z Nemecka, Belgická a rôzne, ktorí chodia pretekať vlastne ku nám. Tento rok 2018 organizujeme 5 pretekov, 2 v Českej republike, 1 v Poľsku, 1 v Maďarsku, ešte 1 na Slovensku. Takže taký je plán na tento rok. A situácia je taká, že postupne členovia pribúdajú a ten šport začína rásť. Už ľudia prichádzajú na to, že americké kvotre a kone sú veľmi šikovné a inteligentné a je to zaujímavá disciplína, ktorá je síce komplikovaná, ale veľmi pekná a i divácky veľmi, veľmi zaujímavá. Takže postupne pracujeme na tom, aby nás len pribúdalo. Na show také byla přítomna velká zahraniční osobnost. Rozhodčím totiž byl americký profesionál, trenér a chovatel Ed Dafurena. Znamená to pre nás veľa, lebo spojili sme jeho rozhodovanie dnešné preteky aj s klinikou. To znamená, že v sobotu a nedelu bude robiť pán Dufurena kurz a bude nás vlastne učiť a dávať nám tipy a opravovať chyby, ktoré vlastne robíme, lebo celý jazdecký šport je len o zdokonaľovaní a hľadanie tej seba kontroly a stále zlepšovaní buď konia alebo jazdca, takže to je nekonečný proces učenia pre nás. Jmenuji se Ed Dafurena a byl jsem profesionálním cuttingovým jezdcem přes 20 let. Za ty roky jsem byl odměněn několika úspěchy na mistrovství světa. V roce 2015 jsem měl to štěstí vyhrát NCHA Futurity, což je největší cuttingová show, kterou máme. Cutting je sport, který je založený na pracovním a životním stylu kovbojů. To, co se při něm odehrává, byl jejich každodenní chleba. Museli oddělovat krávy od stáda kvůli značkování nebo ošetření. Během posledního století se cutting stal ve Spojených státech velkým sportem. Sám Ed Dafurena byl ze své účasti na show v Mořině nadšený. Není to jen můj první výlet do Česka, ale je to vůbec poprvé, co jsem v Evropě. A je to fenomenální. Lidé jsou úžasní, jídlo je skvělé a ochutnal jsem tady velmi dobré pivo. A spokojený byl také s úrovní českého cuttingu. Jsem opravdu nadšený, když můžu sledovat lidi na různých místech, jak si užívají a mají rádi tento sport. Byl jsem opravdu ohromený, protože zdejší lidé na tom, aby zlepšovali své schopnosti, pracují opravdu tvrdě a také tu dnes byly krásné koně. Velmi dobře se s Edem Dafurénou zná Pavla Beránková, která u něj na ranči v Texasu sbírala 3 měsíce zkušenosti. Cuttingu se věnuji tedy od svých 12-13 let
A dostala jsem se k němu přes svého otce, který mě začal brát na cuttingové kurzy s Karlem Spáčilem. Začala jsem jezdit se svým koníkem, který tady není úplně přesně na cutting, ale hrozně mi to začalo bavit, tak jsme to začali jezdit jako celá rodina a dopadlo to tak, že jsem se rozhodla jít do Ameriky. Pobyt v Americe si nesmírně užila. Bylo to úžasné, všichni tam nosili klobouk, boty jako já, nekoukali na mě divně, když jsem si to vzala, když jsem vstoupila na letišti, tak jsem z toho byla úplně nadšená, protože mě vlastně všichni na mě nekoukal opravdu nikdo nějak zvlášť, že by jsem jako měla klobouk. Tady je to opravdu hodně výjimečný, když nosíte klobouk a tady ty boty, tak to vypadá trochu jinak než naše obvyklé oblečení, takže tak, pro mě to bylo úžasné. Dostat se na americký ranč ale nebylo jednoduché. Já jsem hledala, jakoby, abych mohla pomáhat na nějakém ranči už hodně dlouho předtím. Jako praxi jsem chtěla, aby jsem se víc naučila jezdit na koni. A snažila jsem se to najít zhruba rok a půl. A všude mě odmítali. Ne, že bych jako nebyla dost silná, ale protože jsem jako holka a nedokážu zastat takovou práci na ranči jako kluci. A navíc mi bylo asi 16, když jsem to začala hledat pořádně. Takže když jsem konečně našla, tak jsem měla opravdu velké štěstí, že jsem šla k těm lidem, ke kterým jsem šla. Je to velice dobrý trenér, můžete se na něj ve všem spolehnout, velice rád vám pomůže se vším. Takže já myslím, že on by sem přijel, i kdybychom ho jako se zeptali a já ho neznala, ale takhle jsem jel velice rád a byl nadšený, že se může jet. Do Ameriky by se Pavla Beránková ráda vrátila. Já bych tam chtěla studovat vysokou školu. Letos se tam jedu podívat na vysokou školu, přímo vedle jejich ranče, kde jsem byla minulý rok. A no, snažím se nějakým způsobem se tam uchytit, aby jsem byla jako okolo koní. A mě strašně cutting baví, nikdy bych se ho nevzdala. Sice se na té škole jezdí trochu jiný sport, říká se tomu working cow horse, kde pracujete jenom s jednou krávou a ne takhle s celým stádem. Ale to se dá vyřešit všemožně, můžu jezdit kdekoliv jinde. Jediným cuttingovým trenérem v Česku je Karel Spáčil. Jak vypadá denní chleba trenéra této disciplíny? Je to v podstatě každodenní rutina. Jo, ráno trénujeme všechny koně, jo. Všechny ty koně, který závodějí, sportujou, tak potřebují každodenní servis, že jo, stejně jako sportovci, že jo, tak ráno staneme a jezdíme celý den. Koně se začínají trénovat, když dovrší věku 2 let. Ten trénink trvá 16 až 18 měsíců, kdy ten kůň je schopný to dělat samostatně. Jo. Samozřejmě čím díl stráví v tom tréninku ten kůň, tak je víc poctivý, dělá tu svoji práci lépe pro ty amatéry a non-projezdce. Na cuttingu Karla Spáčila nejvíce zaujala krásná zvířata. Určitě ty koně, ty zvířata, ty jsou fantastický, jsou to velmi atletický a inteligentní koně, protože vlastně v jeden moment vy předáváte celou tu zodpovědnost na toho koně a ten musí v podstatě číst tu krávu a nesmí ji pustit zpátky do stáda. Takže já, když jsem viděl poprvé ty koně, říkám, wow, to je super. Koně mají v průměru 150 cm v kohoutku, zhruba asi 450 až 500 kg. A to, co je na nich úžasné, je, že dokážou číst tu krávu, dokážou se na ní napojit a jsou velmi atletický, že? Jsou fyzicky zdatný. U cuttingu je také skvělé, že ho může dělat prakticky kdokoliv. Celkově ten sport nabírá velkou popularitu, jo? Protože je výborný v tom, že je dostupný. Jo? Je dostupný v jakýmkoliv věku jezdce. Jo? Je to v podstatě s tím westernovým ježděním i cuttingovým může začít člověk kdykoliv. Je jedno, jestli mu 20 nebo 40 nebo 50. Jo? Je to takovej, má to široký záběr, jo, ten sport. Karel Spáčil se na show Spring Cutting 2018 účastnil více tříd a v NCHA LTD 5000 Novice Horse zvítězil s koněm Blister Beetle se skóre 72 bodů. Krávy prý reagovaly dobře. Jo, tyhle ty krávy byly velmi dobrý. Jo, já jsem měl vždycky dobrý draw, jo, to znamená dobrý pořadí. Jo, vždycky jsem šel první na ty čerstvé krávy. Vždycky ta kráva pracuje líp, když je čerstvá. Jo, když toho koně nezná, tak líp reaguje na toho koně. Ve třídě NCHA Open zvítězila Kateřina Spáčilová s koněm Dual Ray TR se skóre 74 bodů.
Ve třídě NCHA Non-Pro zvítězil Pavel Palivoda a Ramr Hazit se skóre 73 bodů. Thank you. Ve třídě NCHA LTD 50,000 amatér zvítězil Zoltán Vizi s koněm Lola Bay Cat se skóre 71 bodů. Ve třídě NCHA LTD 15,000 amatér zvítězila Nataša Dufurová a Blazon Chili se skóre 65 bodů. Ve třídě NCHA 2000 Any Horse Any Rider zvítězila Sabina Haklová s koněm Acres of Star se skóre 72 bodů. Ve třídě 4 NCHA Ranch Cutting zvítězil Petr 14. a Wimpis Forrest Gump se skóre 69 bodů. První show se na farmě 203 konala v roce 2010. Poté byl chvíli klid, ale teď to vypadá, že kalendář akcí bude stále plnější. Pak jsme se k tomu vrátili až v roce 2016, takže jsme to nazvali jako autumn podzimní cutting. Loni 2017 jsme ho pořádali znova pro velký úspěch a letos jsme udělali vlastně jakoby jarní show a budeme mít teda i podzimní show a příští rok už jsme chtěli mít jaro, léto, podzim. Fanoušci cuttingu se tak mohou těšit na další skvělé akce, které si užijí tak, jako si vychutnali první ročník westernové jezdecké show Spring Cutting 2018.